To není ode mě. To chyba při tisku. A už to teďko. Jsem rád, že vám to vyšlo. Dneska to šlo, no. Že to byla poslední chvíle. No, náhodou to šlo. Tak jo. Jsem rád. Jsem pak zvědavý, třeba, jestli nás tam něco řeknete. Jo. Zajímavá akce, tak prošel. Je to zajímavý, že dobrá aktivita. Člověk na to nenapadne, no. Yeah.
Vážení přítomní, můžeme začít naši vernisáž.